seďáčka. Co to tady je? Čau, u nového videa vás zdraví babča Vaška a jsme tady na Rychlebských stezkách. Je to tady moc pěkný, těším se na to, až si tady půjdu zajezdit na traily, protože jsem o tom hodně slyšel, byl jsem tady jednou, ale bez kola. A dneska bych si tady chtěl pořádně zajezdit, přijel jsem s Pavkou a Nikčou, takže půjdu s něma, vyjedeme si to nahoru a sjedeme si nějaký traily a určitě dojde i na Velblouda, který je tady prej nejtěžší, takže se na to těším a pojďme jezdit. Tam budem za chvíli. Tady je fakt zábavná i ta cesta nahoru. Ten stoupací trail Wiesner je fakt krásný. Ta příroda je neskutečná. To tady je fakt hezký, tyjo. Krásný vodopád. Tak jsem se posilnil tady u studánky a je tady ten kámen doktor Wiesner a když už jedeme kolem něho, tak by byl hřích si ho nepřejet, takže si ho zkusím přejet a pokračujeme dál nahoru. Tak splněno a jedeme dál. Bych nebyl já, kdybych si u toho šutru Wiesnera nezapomněl mobil, takže se zase vracím a omlouvám se, že jedu kousek tady trailu naopak. Pardon. Děkuju moc. Jo, jo, jo. Sítko. Tak jedem. Tohle je trail sítko, takže si ho dáme jakože takhle na rozježdění, ale nikdy jsem to nejel, takže nevím vlastně ani, co od toho mám čekat. Jedný kamery. Tak to je hustý. Normální trialovka. Prvý vybrnkaný ruce. Co to tady je? Tady nějaká něco? Síto, tady jsem říkal síto. Jo? Tak jo, jsem rád, že jsem zastavil. Tam se prý říká sítko, nějaký sjezd tady. Padalo to jak nic, ale je to docela prudký. A pro radost si to dát takovou odbočku od trailu určitě není špatný. Nic, jedeme dál. Tak jdem. Pecička. To je mega zábavný. Pavka mě říkal, že mě bude zdržovat, aby naopak mě pěkně ujíždí. Wow, co tady máme?
Určitě. Oh. Masakr. Pecka jak svině. Jdeš? Hezký. Hezký, hezký. Ale tak já se ještě vyšlápnu a zkusím tady to sjet aspoň kousek po předním. Tady té pasáže. Všechno, no. Doleva velryba. Jedem. Můžeš, kamera jede. Jedu. Můžeš. Velryba. Kamery. Vypadá to dobře, ne? To je pecička, nádhera. Jo, velryba je dobrá, velryba. A to je třeba tak jako nejtěžší tady ten velbloud? Já nevím, jo, no počkej. Říká to se. Velbloud, tak to je... Ale tak, velbloud, Tylko expert. Jedem. A tohle jsou zvědavej. Hodně kamenů. Jo, to je mega zábavný. Rád jako horší je, že nevím, jako, jestli jedu dobře, anebo jestli jedu nějakou chicken lineu, protože to nepoznám, protože jsem tady poprvé, ale snad jsem si vybral to těžší. Tady jo. Jo. Je nádhera. Se musí nechat, že to je fakt hezký. Bych si dal kurňa ještě jednou. Mám těžký převod. A tak tady pojedu vpravo, vypadá dobře. Pustě, taková triálovka skoro. To je hrance. Jedu dobře, vpravo. Pustě. A tady? Hustý. Tak to jo. Díky za super navigaci. Aha, tady je. To je sešupek. Hezký. Podrncáníško. Co to tady je? Jedu dobře? Děkuju moc za povzbuzení. Ale je to zábava, mega. Dobrý je to, kurňa. Hele, tak jsme dole toho velblouda.
Je to asi jeden z nejtěžších trailů tady a ten konec, jakože chápu, že z toho má asi hodně lidí strach. Já jsem to teďka na oči, není to jako nic, s čím bych se chtěl chlubit, ale určitě se to dá sjet, když člověk prostě pustí brzdy a nechá ty kola odvalovat. Ale ne, je to fakt v pohodě a chtěl bych říct, že je to tady fakt nádherný. Je to všechno z těch kamenů a je vidět, že je zatím spousta práce a hodně mě to baví. Takže se těším, až si to znovu vyšlápnu a dám si dneska ještě něco. Trialová cuvka. Oh. Hele, supravej den. Tady už se vracíme zase na základnu. Tak jo, jdeme na jídlo. Tak jo, to máme pro dnešek všechno. Já jsem si dnešní den užil hodně. Doufám, že vás tohleto video bavilo. Rychlebské stezky musím doporučit, je to tady fakt parádní naježdění na kole, nádherná příroda, takže superový poježdění. A jestli vás to bavilo, tak odebírejte můj YouTube kanál, napište nějaký koment a my se vidíme zase příště u nějakého dalšího zajímavého videa. Čau!